Abracadabra. One, two, three. Wow. No a máme krásný přáníčko. Tak, takovýhle krásný přáníčko budou děti dneska vyrábět. A pro koho budou vyrábět? Pro maminky, protože přece bude svátek matek. A já si myslím, že pro maminky není dárků nikdy dost. Takže všichni děti dostali čtvrtky, barevný červený, už si udělali takovýhle krásný kytičky. I Jehaja má krásnou, ta má fialovou kytičku. Kluci mají žlutý kytičky. Krásný. Kačí tady ještě pomáhá, Evička taky pomáhá. Jsou šikovní, že? Moc šikovní, úplně úžasný. Tamhle máme nějaký nový kluky, koukám. Co přijeli holky, tak je úplně kapacita klubovny úplně narvaná. Máme tady spoustu, ale spoustu nových dětí, který vůbec neznám a některý vidím úplně poprvé v životě. Já to mám taky krásný. Krásný to máte. A Bajan Ariany už má taky hotovo. Wow, krásný. Krásný, holky lepí. Tady Rama, kreativec, rozhodně si tam mamince ještě nakreslí baráček. To má maminka takovejhle krásný dům. No už pomalinko finišujem, spousta dětí už to má hotové. A teď nám ještě přišly úplně noví dva kluci. Tatínek nebo brácha je přivez někde z džungle. Tak ještě Kačí tady s nima narychlo dva výrobky dodělává. A Bajan Ariany už má taky hotovo. Wow, krásný, krásný. Holky lepí. No a když je to pro maminky, tak tam musí být samozřejmě strašně moc srdíček. Krásný džuga. Krásný, no šikovný. Krásný taky. Co já má ulihat? Bisa? Wow, krásný. Krásný taky. Nádhera. Krásný. Karek Jogi Saja Bisa lihat? Krásný to máte. Wow, Ripa Bagus. Kamu pintar. Krásný. Wow, krásný. Tak a začínáme uklízet. Holky zametaj. Jehaja tady uklízí lepidílka. A půjdeme se na všechny ty výrobky podívat. Tak se pojďte podívat, jaký krásný přáníčka pro maminky si děti udělali v klubovně. Takže podívejte se, kolik tady dneska dětí bylo. Miliarda. A začneme třeba tady. Krásný. Podívejte se, tady Jehaja to má krásný, to má i vzkaz pro maminku, úplně stejně jako všechny ostatní děti. A Aju má taky pro maminku, Aju, kamo, pintar. Krásný to mají, krásný. Kadek Suči to má taky krásný, hezký. Hogi se tady chechtaj. Krásný, tady máme nějaký nový kluky. Krásný. Se má Pintar Kadek Jogi taky. Lena to má taky krásný. Super. Super, hezký. Krásný, to je moc. Hezký to máš. Tak co? Líbí se vám přáníčka, který děti pro maminky udělali? Jestli jo, tak nám to napište do komentáře. Ahoj! Máme to krásný! Máme dárečky pro maminky ke dní matek. Hoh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 
A holky koupily pro děti nějaký bombony.